Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalších simíků. Dneska tady mám díl ohledně teda nového balíčku. Pořídila jsem si ho. První, co jsem musela udělat hned na začátku, tak je postavit strašidelný dům, který jsem postavila. A rovnou jsem se vlastně připojila na naší rodinku. Chci se přestěhovat teda do toho strašidelného domu, aby jsme to měli trošku víc záživnějšího. Musela jsem si vydělat teda ten dům, stojí 108 simoleonů, takže jsem si trošku čítla penízky, jo, jako přiznávám se, čítla jsem si něco. Takže my se přestěhujeme do toho nového baráku. Já jsem ho musela postavit. Postavila jsem ho, hned vám to ukážu, teda až zase přijdu na to, jak se vystěhovat tady. Přestěhovat se. Dala jsem ho do města, kde nejsou jako žádný obchody a takhle, protože jsem neviděla, jak je to veliký pořádně, tak jsem to přestěhovala sem. A je to vlastně tohle ten barák. Poměrně je takhle celkem ponechat zařízeno, já bych tam chci ponechat nábytek nebo prodat. Já si ho nechám, protože tam mám, že jo, daný ty světlušky a takhle, takže bych si vzala ty světlušky a jinak bych pak všechno prodala. Na to, že je to celkem velká budova, tak jsou tam jenom jako dvě ložnice, dvě koupelny. Ale vypadá to jako hezky, jdem si to samozřejmě prohlédnout. Napravit chybu, jasný. Jasný. Hodně stromů, což jako je takový blbý, když hrajeme sloupy. Sloupy úplně nesnáším, takže ty pak dám pryč trochu, možná opravím jenom ty sloupy, aby se mi lépe hrálo. Jdem si to projít, protože první, čeho si všimnete, co u mě většinou není, je to mega hodně zařízený, jakože furt všude něco je, že nikde není volné místo. Ale musí se nechat, že tohle je nový, to neznám. Hezký tohle udělaný. To je svíčka, to je dobrý. Nebo jakože, chápeme se. Jasný, dobře. A jdem se podívat ještě nahoru. Dvě ložnice, jasný, hodně za... Oho, to je hustý, jak je to tady udělaný. Tohle. Menší pokojíček v podstatě, takže pak určitě. A ještě ta... Jo, tady máme jakoby tu místnost, kde se dá... vyvěštit, nebo chápeme se, no prostě je to věštící koule červená. Na to, že to je jako mega hodně zařízený, a jo, tady je další, zajímavý. Tady je ruka, hustý. No, pomocná ruka. Tato cožka ruky momentálně nereaguje, zapnout hrdě. Hustý. No vidíte, to taky neznám. Na to, že je to zaplněný hodně a takovým tím starším nábytkem, tak je to celkem hezký. Obávám se, že to jasný domácnost není podle předpisu jasný, to mě trošku nezajímá. Ok, takže barák jsme si tady prošli. Vážně, tady je terasa z druhé strany, sakra, jak se tam vůbec dostanete? Když tady nikde není přístup, všimli jste si? Tady je prostě, jo, tady ze zadu, sakra, kdo by to chtěl obcházet. Ale ty schody jsou fakt hezký. Já se podívám, jestli tady je teda ta nová práce, protože tady je oddělit domácnost, když probíhá společenská událost, nebo když pracujete, uvítací výbor, ježišmara. Nemám ráda uvítací výbor, nikdy se mu stejně moc jako nevěnuji, nebo takhle. Najít si práci, já jsem zvědavá teda, jestli tam něco je, teda novýho, samozřejmě určitě tam bude nový nábytek nebo takhle, a co zkusíme, tak předělat jednoho ze simíků, jakože nový vlasy, nový věci a takhle. Ok, tady teda nic nemám. Nebo aspoň nevidím ho, ok. Já si myslím, že tady asi pak všechno jako nějak bude reagovat až hodně pozdě večer. Takže první, co udělám, tak je, předělám si teda toho simíka. Kde se chci hele, povýšení! Máme nový prachy, nebo více peněz zase opět. A potřebuje chrápat. Ty nechceš jít nahoru, nebo nevíš, jak se tam dostat? Jo, já nechápu, jako úplně zastavila se, jak kdyby se tam nemohla... Jo, aha, tobě tam vadí. Ok, chápete to. Úplně barák, nic jsem s tím nedělala. A ona se sem nemůže dostat, protože tady tohle zrcadlo. To zrcadlo tam nechám, ale ještě si ho někam, jakoby, dám si ho ještě sem. Protože třeba to má nějaký, jakoby, úděl, proč tam to zrcadlo je, nebo taky ne. Ó, ty šaty jsou hezký.
Tohle je teda nový. Ještě tohle a tohle. Ty jo, to vypadá hodně dobře, to se mi líbí. Mončo, nechávám ti tohleto. To se mi fakt hodně líbí, jako hodně, hodně, hodně líbí. Ale ještě nějakou jako vybrat barvu, asi tu černou, k ní by asi seděla. To vypadá taky dobře, dáme černou. Ale samozřejmě si koukám, jestli třeba i tady nejsou nějaký nové věci. Jasný, tady jsou tyhle ty, to se mi moc, jako jsou takový jednoduchý, teda ty boty jsou hrozný. Jinak jo, chtěla jsem zmenšit ty kozy. Okej. Má takovou zvláštní postavu teďka. No nic. Na co se kouknem, tak jsou i vlasy. Ty musím teda nejdřív najít. Okej, tohle je nový. Krátký vlasy fakt dávat nebudem. Pak tady máme takovýhle. Ty vypadají jako zajímavě. Teďka, kdybych měla fofinu, tak trochu mi jsou podobný. Dlouhý máme. Tak to vypadá hustě. Okej, dál. Co tady máme? Ještě takovýhle vlasy. Co jsme mohli zkusit, tak jsou tyhle ty vlasy. Ať máme trošku změnu. Ať nejsme jakoby, ať to nemáme furt stejný. Jinak tady asi nic novýho není. Jak tak koukám, tak tohle asi Venda jako nepředělával. Tak si to upravíme narychlo. My. Asi, že, nevím, asi, že mu to dlouho trvalo, tak jsem mu řekla, ať už to nedělá. Jinak máme něco nového na spaní. Asi vypadá to, že ne. Ježíši Maria, vidíte, co, čeho si člověk nevšimne. A chlap to má taky tyhle vlasy. Okej, to dávat teda nebudu. To nebudu, protože to se mi fakt nelíbí. Takže tam necháme, myslím, že tohle něco takovýhle uměl. Okej, takže víme, že tady jsou fakt hustý vlasy, takže ty si necháme. Co sem budu muset doplnit, tak jsou věci pro psy, protože to tady není. Tak já koupím rovnou něco nového, protože zase než to hledat, znáte to, že ono to tam je rozdělený. Holkám bych to dala sem, ale bohužel nemůžu. Ani když to otočím. Okej, že by to měla jako jedna tady. Okej, jenom jedna. Víte o tom, že my máme nenažraný ty psy celkem, takže já bych to dala někam sem, ale kam? Ono, jak je to úplně mega přeplněný, tak to jako moc se nedá vybrat místo, kde by bylo místo, okej, tak máme. Co tam je, že to nemůžu tam dát? Jo, aha, tam je polička, okej. Výjimečně tu polici dáme pryč, protože tam potřebuju dát misku se žrádlem. Takže bohužel. A sem nahoru vešlo by se sem něco. Mega to je přeplněný. Okej, očividně nebudu mít ani. Tady je to vyvýšený. Hustý, tohle se mi vždycky líbilo. Hold, pelíšek tam dávat nebudem. Hold, holky prostě nebudu mít palech. Dáme aspoň, naplníme misku. Budou tady mít teda tuhletu a zároveň tuhleto. Tuhletu. Začíná nám večer. Hustý čumte lidi na to. My můžeme mít takhle udělanou tu. Jak se to hejbe, to je husí. Dobrá animace. Vlastně tuhle tu kytku, že jo, my můžeme vlastně chytit v rybníku nebo v něčem a můžeme ji nechat vyrůst. Terárium, to je hustý. Okej, to je hustý, že to sem jakože vůbec jako zapojili nebo tak. Tady máme, teďka nevím, co se děje, obejmou, trošku si pohrajem. Samozřejmě dám všechno automatický, ať to nemáme takový, jo, tady máme nějakou, nevím, co to je. Ona je i tady nahoře. Ona je i tady nahoře. To já mi nevím, no, škoda, že se nedá vzít a že by se rovnou jakože dala, jako mohla dát komunikovat s mrtvým, vycítit spirituální vola. Mončo, jdeš na to. Něco novýho. Jde si sem samozřejmě sednout i Milda, aby jsme měli nějaký vzrušo. Doufám, že mě tam něco nezabije. Teda doufám, že to nejde něco zabít. Uděláme si fotku. To vypadá velmi zajímavě. Uvidíme, co Mončáko udělá, nebo co vytvoří, nebo jak to vlastně bude probíhat. Dělá se nám kruh ohnivý, teda vidím tam kruh, chápeme se. Co bude dál? Očividně musíte. To je jako všechno.
Osvení dovede s tím médium. Cestu do světa, blablabla, přání spirituální, abyste postoupili na další úroveň. Nevycítila nic abnormálního. OK. Na to, že tohle má být jako strašidelný dům, tak zatím nic. Takže teoreticky, když já se tomu budu více věnovat, tak se mi tam bude více objevovat věcí, bych asi jako řekla. Proto tady je možná to zrcadlo, protože většinou, když koukáte nějaký horory, tak duchové, nebo je to vlastně i v podstatě skoro nebo jakoby pravda, že duchové vlastně chodí přes ty zrcadla. Tak možná proto tady jsou ty zrcadla. O, čučte na to, tam byl nějaký člověk, tam byl ksicht normálně. Vidíte to? Jsou ksichty, se nám tam ukazujou. Nevycítila, tak se spokojíme s mrtvolou nebo s mrtvým člověkem. Teda pokud, jo, je zajímavý, že furt musí přesedávat. Kruh se nám zvětšuje. A třeba se někam dostaneme. Trošku se mi nelíbí, že tady je fakt hodně... Něco se děje. Hlavně svůj život žijte na maximum. Nesíte jako já celé dny doma u nějakých spiltaního života. OK, něco už jsme tady teda vycítili. Něco v podstatě takového bych řekla. A zatím jako tady nic. Teda aspoň to tak vypadá. Takže to zkusíme ještě jednou. Jak jako, že tam nemůžeš, že on si tam sednul, tak tam nemůžeš, no proto. Vážně si teďka budeš hrát na mobilu? Třeba teďka tam něco vycítí, když jsme tam vyvolali tu mrtvolu, nebo nic abnormálního. Na to, že je půlnoc, třeba se to děje až po půlnoci, že jo, to já taky nevím. To je to utvoření mínění, jasný. Třeba se bude dít něco až po té půlnoci, to je taky dost možný, že jo, většinou se to děje až jakoby v hluboký noci. Takže tak. Co mě na tom vadí, tak je asi, už máme druhou úroveň, že si furt přesedává, to je úplně nejvíc napěst, bych řekla, že to strašně zdržuje. Nevycítila nic abnormálního. A teďka děláme co? Zajímavě má ty jako ruce, bych řekla, že... Má takové ruce a furt se klimbá, jo, to je takový divný, ale okej. Zase vy? Nezájem. Okej, teďka nám tam brečí nějaký mimino. A monča si, no. Komunikace se zesnulým smíkem Milan. Počkej, to se teďka jako přidáme? Ježišmarja. Co to dělám, aby mi tam pak nepřišel třeba ďábel, že jo, nebo já nevím. Nebo třeba valak, to bych taky nechtěla. OK, takže třeba teďka se nám něco povede. Takže záleží na tom, když jeden z těch dvou bude mít vyšší úroveň, tak to půjde furt... Nenechte své sny, aby se staly mem. Tak to alespoň někdy... Ne, ještě jednou, sedni si na prdel a komunikujem. Myslím si, že tahle, ne že kariéra, ale tahle ta věc ve vymítání bude trvat hodně dlouho, jakoby bude to fakt hodně velká. Páni živáci jsou tady a mluví se mnou, už je to tak dávno, co tu byl někdo, kdo ještě nepřestal na druhé straně, ani nevím, kam se čít. OK, tak teďka už tam s náma teda někdo komunikoval. Takže jdem pokračovat, že jo. Chtěla jsem dopověst to, že to bude trvat asi delší dobu, než vůbec se někam jakoby posuneme. Já chvilku ještě teda budu takhle meditovat a pokud se dostanu dál na tu třetí úroveň třeba, tak chvilku prostě si počkáte. Teda vy ne, já si počkám. Mám třetí úroveň. Dala jsem si sem červený světlo. A teďka už máme vyvolat mrtvé, vyvolat kosti slavu. Vycítit to máme, takže se mi přidělali tyhle ty spirituální scenes. Komunikace se svým simíkem, vyvolávat mrtvé se simíkem. Dáme zatím komunikovat a pak zkusím... OK, takže už se mi zvedá i židle. Už jsme třetí úroveň a už se nám zvedá židle. Myslím si, že ještě teďka teda tam nic nebude.
zatím stále světla, zatím tady nic nového není. Jdeme vyvolat Kostislavu. Nebo jak se to jmenuje? Kostislavu. Jo, Kostislavu jdeme vyvolat. A já jsem si tady nastavila červený světlo, ale možná to ještě trošku s intenzivním, protože to vypadá fakt, aha, bře, já už mám zase světlo. To možná bude skrstal, že už tam prostě nesvítí, že jo. Ale vypadalo to fakt hezky. Zatím, zase mobil. Takže asi tuhle noc se nám nic nestane, nebo nic neobjevíme. Na to jsme už třetí úroveň, což je fajn. Tohle doděláme a něco jsme vyvolali. Oh, my jsme vyvolali hospodyni, která je kostra. Ok, já jsem čekala, že jako to, co budeme vyvolávat, tak nebude tohle, jo. Nebude tohle, ale jdem si s tím pokecat. Nemohla by si být moje služka? To by bylo dobrý. A dobře mluvím. Hodně dobře mluví. Počkat, já bych si mohla dát takhle jakože... To fakt hodně dobře mluví. Nemůžeš mi vyprávět nechutný vtip. Ok, takže to je normálně jako klasický se vykoup. Proč ti budu přesvědčovat, aby se vykoupala? Teoreticky tím pádem já můžu teda chodit s kostrou, když to tak řeknu, s kostrou? Nebo tady můžu mít i něco jakože něco jako jinýho třeba? Celkem by mě zajímalo spíš, jak ji pak vrátím zpět, ale to teďka řešit nebudu. Já si myslím, že tady bych to mohla ukončit. Doufám, že se vám to líbilo, mě zatím moc a těším se, co bude příště, kam se dostanu dál a co vyvolám dál. Doufám, že to bude další kostra. Ok, mějte se krásně a napište mi cokoliv ohledně tohohle balíčku. To mě zajímá, jestli to někdo má, tak úplně pište mi rady nebo tak. Takže tak, mějte se krásně a čus.